Plané nad Lužnicí havaroval autobus, který po nárazu shořel. V nehodě linkového autobusu u Plané nad Lužnicí zemřeli ve středu dopoledne dva lidé. Autobus narazil do sloupu trakčního vedení u železnice a začal hořet. Zemřel řidič a jedna z cestujících. Záchranáři ošetřili 6 zraněných lidí, kteří stačili před plameny utéci. Nehoda se stala na silnici první třídy u Plané nad Lužnicí před 10. hodinou. Havárii autobusu viděl pan Erik, který jel za ním. Prostě autobus své volně prostě jel jakoby do strouhy, dal sebou kabely, začalo to hořet prostě. Linkový autobus totiž narazil do sloupu trakčního vedení přímo u železnice. V autobuse bylo celkem 8 osob, to znamená řidič a 7 cestujících. Ostatní řidiči chtěli cestujícím pomoci, jenže hasící přístroj tady nestačil. My jsme vyběhli všichni, že jo, zastavili jsme zatím. Okamžitě jsem volal tísňový linky, že jo, a koukal jsem, že lidi vlastně vyběhají z autobusu a jsme tam běhali kolem toho, ještě to začalo hořet pořádně docela. Několik lidí vyskočilo ven rozbitými bočními okny. Autobus byl během několika minut v plamenech. Na těchto fotografiích vidíte, jak velký požár zachvátil vozidlo. Ostatní řidiči se už k autobusu nemohli přiblížit. Vím, že řidiče jsem určitě nepotkal a slyšel jsem, když jsem kolem toho běhal, jsem tam slyšel ještě křičet nějakou paní, která prostě jako podle mýho jako asi neměla šanci. Na místo nehody vyrazilo několik hasičských jednotek, a to nejen z Tábora. Hořícímu autobusu přijeli hasiči do 10 minut. Zásah hasičů spočíval především k likvidaci požáru, jelikož po jejich příjezdu autobus téměř celý hořel. Požár byl podle specialistů od hasičů tak rychlý, že autobus kompletně schořel. Záchranáři byli na místě nehody brzy. Okamžitě začali ošetřovat zraněné lidi. Na silnici u Plané nad Lužnicí dosedl také vrtulník. Záchranáři ošetřili celkem 6 zraněných lidí. Jedna pacientka s horšími poraněními byla transportována vrtulníkem na traumacentrum do Českých Budějovic. 4 lehce zraněné převezli sanitky do táborské nemocnice. Jednoho mladíka s odřeninami ošetřili záchranáři na místě. Zásah u autobusu komplikovalo trakční vedení. Velitel zásahu si přes operační středisko vyžádal vyskratování, aby bylo možné vůbec ten zásah provést. Do autobusu jsme se zatím nedostali z důvodu toho, že na něm leží trolej. Ve voze zemřeli dva lidé, řidič a jedna žena. S vyprošťováním těl musela pomoci technika. Linkový autobus nebyl naštěstí plný cestujících. Policie silnici v místě nehody uzavřela. Dopravu odklánila na dálnici D3 nebo v Plané nad Lužnicí směrem na Bechyni. Řidič autobusu sjel do příkopu na rovném úseku silnice. Vzhledem k tomu, že jsem sám byl řidičem z povolání, tak jako je mi jasný, že mikrospánek je jako víceméně asi jasný. No. Příčinou tragické nehody mohly být i náhlé zdravotní potíže řidiče. Martin Štěpánek, Jihočeská televize.